Tak rytmus jsem trénoval. Potkali jsme se v Tajsku, když jsme tam byli na dovolené, trénovali jsme tam spolu, nebylo to, že by se mě rytmus ozval, abych ho trénoval, nic takového, ale to prostě trénovali jsme tam spolu na dovolené dvakrát. Zdeněk Gauny Pernica, 80 profesionálních zápasů v bojových sportech, boxer, kickboxer, tie boxer a nově i Bernacle boxer. Co je to vlastně Bernacle boxing? Tak Bernacle boxing to je vlastně box bez rukavic, box s holými klouby pravidla jsou vlastně stejný jako v klasickém boxu, akorát se vlastně zápasy bez těch rukavic. A co tě k tomu přiš, jako přimělo, že se rozhodnul, že po těch všech bojových sportech, který si vyzkoušel, se teď rozhodnul jít do v podstatě až trošku takové gladiátorské disciplíny? Tak já jsem se prošel všema těma sportama různýma kvůli zraněním, který, který, jsem měl, jakoby třikrát zlomený ruce, mám zešroubovaný, zdrátovaný ruky, tak jsem vlastně delší dobu se do, do žádných zápasů nehrnul a neměl jsem žádnou motivaci ani, abych nějaký zápasy dělal teďka a tady ten Bernacle Boxing mě přišel jako to je zajímavá nabídka a myslím si, že by mě to mohlo bavit a chtěl bych to zkusit. I když mám zlámané ty ruce, je to teďka divný, že budu zápasit bez rukavic, ale dělám všechno pro to, abych si ty ruce zpevnil, abych se, abych se dal dohromady a mohl tohle zápasit. Ty budeš vlastně, až nastoupíš, tak budeš první český Bernacle boxer, vlastně vůbec, což ti patří obrovský prvenství. Ještě než prozradíme, kdo bude tvůj super, pojď nám říct, jak jsi se vlastně vůbec dostal k bojovým sportům. Tak já jsem jako vlastně malý kluk zkoušel všechny sporty, všechny různé, hokej, fotbal, šerm, gymnastiku, různé věci. A vím, že jsem začal dělat kickbox, ten mě bavil. Po kickboxu se mi vyslíbil tajský box, že tam bylo jakoby dovolených víc věcí, tak jsem začal dělat tajský box. To mě, to mě bavilo asi nejvíc, tak u toho jsem zůstal a pak jsem šel zase na box, jo, takhle jsem to prostřídal růz, různé ty sporty bojový. Měl jsi nějakého mentora, který tě v tu dobu buď trénoval, nebo aspoň tě vedl? nebo třeba i nějakého idola, který si říkal, že tak tohle by mohl být třeba můj vůdce. Tak to jsem, nic takového jsem neměl, ale na tajském boxu vlastně jsem se známil s Tomášem Hronem a s tím vlastně celou tu etapu těch mých zápasů a vlastně celý ten můj zápasový život, tak vlastně vedu se ním. Ty krom toho, že jsi vlastně zápasník, tak jsi i trenér a mě si prozadil, že jsi trénoval rytmuse. Tak rytmus jsem trénoval, potkali jsme se v Tajsku, když jsme tam byli na dovolené, trénovali jsme tam spolu, nebylo to, že by se mě rytmus ozval, abych ho trénoval, jo. nic takového, ale to prostě trénovali jsme tam spolu na dovolené dvakrát. A jaký je rytmus jako bojovník? To, tak určitě je šikovný, má takovou tu, tu, školu, tak takový hravej, ale bylo to ještě předtím, než vůbec se rozhodl, že bude boxovat, že se dá zápas jako s Marpem, tak to bylo ještě něco předtím. Jak ty vůbec hodnotíš tyhle ty, uh, zápasy slavných osobností? Myslíš si, že to pomáhá bojovým sportům nebo že jim to třeba jako obližuje a vlastně sundává to světlo z těch jako skutečných bojovníků? já si myslím, že to, že to dovede ten sport jako hodně zviditelnit takže vlastně na ten sport se dovedou dívat i lidi, kteří, který to vlastně ne, třeba nezajímá vůbec. Jo. Takže to může dotáhnout nějaký fanoušky. Ale na druhou stranu si myslím, že jsou tam i kluci, co by si tu pozornost zasloužili a, ne, a nedostává se jim, jo? ale to je věc názoru. To jsou třeba který kluci? No, tak já znám jako spousty kluků, co se snaží, co makají, co dřou. mají to za sebou hodně a nikdo je třeba pořádně nezná. A znají naopak někoho, kdo má dobrý promo a třeba toho za sebou tolik nemá, ale to je zase, to je zase otázka toho, kdo má jakého manažera, jak se tohle promuje a podobně. Ty jsi hodně aktivní. A ve spoustě sfér života, a prozrať nám, jaký je úspěšný recept na to, aby bojovník v dnešní době byl třeba jednak zajištěný a jednak i třeba zdravotně v pořádku. No, to zrovna nevím, jestli je správná otázka na mě, protože já jsem fakt zlámaný, polámaný a díky těm zraněním jsem jako delší hru už jakoby delší dobu mimo hru, tak já prostě dělám tak, tak, jak můžu. Já, když jsem zraněný, tak se snažím dělat prostě něco, co mě vlastně uh, nějak nezatěžuje tady v těch věcech. A co, co jde, tak prostě dělám, ale trénuji pořád. A ty jsi mi prozradil, že vlastně se dostal k těm ostatním bojům přesto, že jsi zlámal ruce v boxu. Ano. Já mám vlastně třikrát zlomené ruce, zápasil jsem pod Lukášem konečným profibox, tam jsem se zranil jakoby nejvíc. Myslím si, že jsem měl fakt dobrou fazonu a měl jsem našláplý, tak jsem prostě stalo zranění ošklivý, který mě zabrzdilo zhruba na dva roky. Jo, potom jsem začal vymýšlet, co budu dělat dál, že ten, na ten box to moc nevypadá, tak jsem si zkusil MMA a zkoušel jsem různé jiné věci, až jsem si řekl, nechám to v klidu, až se vyléčím, začnu zase pořádně trénovat, zápasit a a dal jsem si nějaký zápas jako další zase v Thai boxu, v Muay Thai jsem zápasil. Teďka došla nabídka vlastně toho Bernacle boxingu a toho jsem se chytil a chtěl bych vlastně tam urvat pár zápasů. Nemáš, ty máš vlastně obrovskou šanci jednak popularizovat ten sport, jednak stát se vlastně první českou hvězdou toho sportu, což si myslím, že je skvěl výchoz, skvělá výchozí pozice. Jenom mi teď prozrať, jestli vlastně s těma dvouma zlomenými rukama se nebojíš trošku toho, že když dáš nějaký úder na hlavu, že si je třeba ty ruce zlomíš a budeš úplně mimo hru. Nebo jestli tam máš jako jinou strategii na to, jak ty údery dávat. Tak od holandského trenéra vlastně, kam jezdíme vlastně s Tomášem do Holandska trénovat a jezdí Tomášem Ano, tak vlastně trenér, zkušený, jo, Danny Devry, tak mě poradil, co, co, mám dělat, co mám cvičit, jaký prostředky si mám koupit, abych, abych prostě ty klouby, to zápěstí, jo, vlastně ty ruce zesílili, aby byly trošku imunní proti tomu zranění. Jo. A druhá věc je taky ta, že nemůže tam v tomhle Bernacle nemůže nikdo mlátit bez hlavy, nemůžete někoho trefit holou pěstí do čela, protože si zlomíte ruku, jo. můžete mít ruce silný, jak chcete, jo. musíte ty údery prostě dávat Přesně a nadčasovat si to a je to prostě je to zase trošku něco jiného. no. Já jsem si tak jako vypozoroval, že tenhle ten sport má spoustu pozornosti a je, myslíš si, že je zajímavější fi i finančně tenhle ten sport? Jak je finančně zajímavý, to, to teďka bohužel jakoby ještě nevím. Takže jdeš do toho vlastně… Já, já, jako, já to nedělám pro peníze, tohle je pro mě prostě nějaká výzva, mě to baví a to prostě chci prostě to zkusit, chci to zápasit a takhle to beru. Kdo bude tvůj soupeř? To se zápasí to v Anglii, takže bude to nejspíš nějaký angličan nebo Ir, tam to zápasí vlastně hlavně angličani Irové. teďka tady tenhle sport. U nás to není vůbec, takže nejvíce to zápasí tam, takže jméno neznám, jo, ale myslím si, že to bude tak, to dopadne. Jak dlouho si myslíš, že třeba můžeš tady tu kariéru mít, toho Bernardo Boxingu, protože přece jenom si myslím, že to je asi uh, náročnější sport, co se týče zdraví. Tak pokud se nezraním, tak si myslím, že nějakých pár zápasů bych odbouchat mohl. A když jsem viděl, jak, chlapící vlastně chlapíci to zápasí, tak většinou jsou to i starší borci, přijde že jsou ostřílení, umí boxovat, teda všichni nejsou to žádný ořezávátka, ale jsou to ve starší borci, takový vysloužili nějací zápasníci, tak si myslím, že jako pár let určitě bych se mohl uchytit. Ještě nám prozradit, jak probíhá takový trénink na, na tenhle ten klub rváčů. Na ten Bernacle Boxing, jo? No jasně. To, trénink probíhá úplně vlastně běžně, jak, jak je... Sejte se třeba někde... Uh... v tělocvišně. V A V tělocvičně, ne, není to třeba někde za obchodě. Ne, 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 ne. No. Probíhá to vlastně běžně, jako každý, každý uh, trénink, který tady vedeme. Akorát vlastně do toho já ještě musím dělat uh, různé spevňovací cviky vlastně na zápěstí a na klouby a na pěstí. Jo, protože s tím mám problémy sám o sobě, takže teďka to musíme dohromady. Kde se vidíš tak za 10 let, Zdenku? Plával jsem si v tělocvičně jako trenér. Jako trenér? Tak já ti přeju, aby ve všech tvých ambicích si dosáhl svého cíle a budu ti přát zdraví a doufejme, že budeš první český bernakl šampion v zahraničí. No, dobře, tak díky. Taky.